Music Club Kotelna v Litomyšli měl tu čest přivítat v jakési předpremiéře nový projekt Ilona Čáková and Band. Po letité pauze s Ilonou Čákovou opět hraje klávesista Pavel Lochman, kytary se ujal Komár, rytmiku tvoří baskytarista Kobes a bubeník Tomáš Vašingr. Jelikož převážná část muzikantů z kapely žije v Litomyšli a okolí a zkoušelo se v Kotelně, bylo jen na domluvě, aby se zde odehrál i první koncert. My jsme oprášili naší partu po 10 letech a chtělo se nám zase začít hrát.